baví to tak. Dneska Miko jezdí furt. Yeah.
Dobře, máme. Iba. Čau, Jardo. Ty brďo, ten tv.com.cz. Ty brďo, to nevím, to tě neporadím, to by mělo normálně naběhnout samo. Co to pustit? No, no. Jo, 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 jo. Třetí minuta. Pojď, postav! Jak to? No a jak ty to musíš být doma? Ježišmarja. Ty brdil. Zkus to ještě jednou, to by mělo normálně samo, by se to mělo rozběhnout. Jo. Dobrý. Tak jo, ahoj. Druhá. Hej, Zára. Dobře, Fílo. Tady Zára.
srovnej to, pojď ven! Ještě po pravou kruhu! Tam, tam, Maďo! Dobře, dobře, ale! Zadá! Jo! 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 Jo!
Dobrá, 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 dob
Pojď, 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 p